Současnou situací s koronavirem se globální hodnotové řetězce rozhodně změní, tak jako se změnily například po povodních v Thajsku, zemětřesení v Japonsku nebo po velké krizi v roce 2009. Každá taková situace vede ke změně rovnováhy mezi efektivitou na jedné straně a odolností na straně druhé. To znamená, budeme do budoucna daleko vážit, jestli je potřeba mít řetězec dlouhý nebo být blíže dodavateli, blíže odběrateli. Prostě budeme se více zabývat rizikem v řetězcích. Z toho samozřejmě budou plynout různé příležitosti, ale také velké hrozby. Na druhou stranu se domnívám, že efektivita víceméně převáží, protože svět si dlouhodobě nemůže dovolit dovážet dražší zboží jen za tu cenu, že globální dodavatelské řetězce nám budou blíž. Česká republika je malá otevřená ekonomika, která je do globálních hodnotových řetězců zapojena zcela nadstandardně. Proto se jí současná situace dotkne významně. Za hlavní příležitost já osobně považuji několik odvětví. Za prvé zdravotnictví. Samozřejmě, že celý svět se bude dnes více soustředit na zdraví a zajištění zdravotní péče a z toho mnohé české firmy mohou těžit a svými dodavatelskými řetězci se posunout daleko výš v tom pomyslném žebříčku přidané hodnoty. Druhým odvětvím podle mě bude cyber security nebo bezpečnost, zabezpečení toho, jak spolu komunikujeme online, co všechno firmy mají online a i tady české firmy mají ve světě velice dobré jméno. A třetím odvětvím podle mě bude obecně udržitelnost. Lidé, myslím si, budou ještě o něco více citlivější na to, jestli jsou globální hodnotové řetězce efektivní i z hlediska ekologické a dlouhodobé udržitelnosti. A i tady si myslím, že mohou české firmy nabídnout řešení. Rizika se samozřejmě budou týkat těch řetězců, které nejsou dostatečně efektivní, nejsou dostatečně kreativní a soutěží hlavně nízkými náklady. Ty budou po současné krizi ohroženy nejvíce. Strategie, jak vytěžit z té nové situace co nejvíce, je podle mě pořád stejná. V globalizaci a i po koronaviru prostě budou soutěžit a vyhrávat ti, kteří jsou nejkreativnější, nejflexibilnější, nejvzdělanější a dokážou nabídnout tu danou službu nebo tu danou část hodnotového řetězce lépe, rychleji a kvalitněji než někdo ostatní. A v tom můžeme dělat jediné. Investovat do lidského kapitálu, to znamená snažit se zlepšit vzdělávací systém v této zemi a vůbec odolnost lidí na nové situace, investovat do moderní infrastruktury, moderní, rychlé sítě internetu, které umožní se spojit odkudkoliv, kamkoliv a zapojit se do těch řetězců skutečně plnohodnotně a skutečně posílit v této zemi vládu práva, odstranit korupci a všechny ty věci, které jsou někdy brzdou toho, aby jsme skutečně využili potenciál této země naplno.